Společnost hradecké služby, která zajišťuje svoz odpadů na území města Hradce Králové, pořídila v rámci obnovy a modernizace vozového parku dvě nová vozidla typu PRES, která budou využívána ke svozu odpadů z území města Hradce Králové. K vozidla jsou tovární značky Mercedes-Benz typ Econic. Jak už název napovídá, tak provozem těchto vozidel bychom chtěli snížit dopad provádění služby na městský provoz. Vozidla se vyznačují lepší variabilitou, vlastně rychlostí. Dveře, které fungují podobně jako u autobusu, tak usnadňují rychlejší nástup a výstup posádky z vozidla. To znamená, slibujeme si od nákupu těchto dvou vozidel zrychlení služby. Další vlastnost vozidel, která stojí za zmínku, je určitě nižší hlučnost než u standardních vozidel, která užíváme. Výše investice celková je kolem 8 milionů korun.